otevřených dveří a výsledky byly následující. Vyhlásím pouze první tři místa, ano. Takže na třetím místě, já to najdu, kde to popadalo, se umístil tým pod názvem Legendy a byl to druhý ročník ekonomického lycea. Různých tří, tak já poprosím, ty, co tady jsou, aby si přišli pro cenu. Já jsem zapomněl říct, v tom týmu nastupoval i pan kolega Marek Břečka. A já jsem ho tady v loni pomlouval. On to byl špatný celý rok. A já bych se mu chtěl tímto omluvit a poopravit svůj názor. Lepší fotbalista, že je lepší fotbalista než já. Takže Marku, slyšíš to? Já jsem zjistil, že už ten fotbal moc neumím, no. Není tady? Chtěl jsem vyhlásit nejubrečenější tým první já, ale nebudu. Oni to kluci moc prožívají, ale s náma prohráli 3-1, tak nevím, co chtějí. A to se hrál jenom minutu. Můžu dát celý zápas do 10-2 možná. Já vám teď dám náramku. Jestli poznáte, co je tohle. Ne, to jsem já, když mi Pavlík zamotal nohy. Tak a ještě bych chtěl vyhlásit nejlepšího střelce celého turnaje, kým se stal Tomáš Hadač ze třídy 2L. Takže Tomáš. Říct, že kdyby si hrál, tak by naše dominance byla ještě větší. Ještě větší. Tak těchto slov si vážím. To asi nevíte, Marek, to dotáhl až... Já nevím, co hrál nejvíc, okres. Druhou ligu hrál. Za Plšany. On už tam ten fotbal teď nehrajou. A je, já musím končit. Tak, dostávám se k volejbalu na třetím místě. Se umístil tým, který hrál velmi hezký volejbal. Tým první A, takže poprosím vás, co to první A. Tak, na druhém místě se umístil tým čtvrté B. Tak a vítězství se z tohoto turnaje odnesl tým čtvrté A, takže první čtvrté A. Tak já zase jdu, já možná zase vymyslím něco příští rok. Něco vážnějšího. Třeba Romea a Julii. Já budu hrát Romea a Alenka Pavla se umyslí byla Julie. Tak my máme jenom takovou technickou, jo, protože většina z vás, jako někdy to poznáte, no, ale nevíte, kdy máte tleskat, jo, některý, tak prostě jsme si pro vás připravili, jako když se bude dít něco trapného, jako to tady většinou není, ale tak kdyby náhodou, tak jako tady bude někdo z cedulí, většinou Michal, jo?
A prostě on vám ji ukáže tu cedule, vy zatleskáte, ne? Chápete to, ne? Tak my to vyzkoušíme, ne? Tak běž. Běž. A já řeknu třeba mrkev, jo? Počkej, on je hrozný fanoušek do Superstar, jo? A on fandil tomu Bendíkovi, byl hrozně smutný. Tak znova, jo? Takže třeba... Prkno. Tak jo, já jsem myslel, že nebudete tleskat, tak jsem vás chtěl sprnout a to dělat nebudu. Tak čau.